té meká skillovky. Z té meká skillovky mám mega radost. Jako, byl jsem třeba na druhý pokus, jako halo. Hoší a hošatá, každopádně jsem to dal. Trvalo to teda chvíli, ale nevadí, bojujeme dál. Dáme tady ještě pár triků a budeme pokračovat. OK lidi, já jdu na další spot. Jenom ještě předtím bych chtěl říct, jenom abyste si nemysleli, nedělal jsem to na silnici, je to příjezdová cesta, ale jako je docela frekventovaná, jak můžete vidět, ale fakt, prosím vás, žádný triky nedělejte na silnici. Každopádně zdravím Petra, byl ten týpek, který tam zaparkoval, neznám ho teda, ale měl tam napsáno Petr, tak hádám, že se Petr jmenuje. A jo, my se vrhneme na další spot a jdeme si to užít. Užívejte se mnou. Čus. OK lidi, jsme na dalším spotu. Je tady prostě blok uprostřed, tady je bahno, to je řeka. Zkusíme si na tom jenom 1-2 tričky. Uvidíme, jaký to bude. Docela stabilní to je. Tak uvidíme, jestli se vykoupem dneska, nebo ne. To bylo těsný. Každopádně tohle bylo hodně hustý. Pokračujeme dál, uvidíme, kam nás vítr zavane. Uplynul týden od posledního záběru. Kvůli škole a počasí jsem teda nejezdil nebo nedotočil to video, tak jdeme pokračovat, ale zároveň začíná trochu pršet, tak uvidíme, co potočíme. Je to docela už vysoký, no. Je to tam a stejně to musíme dát trošičku líp, protože nebylo to úplně čistý. Myslím si, že to nebylo vůbec špatný. Pokračujeme dál a začíná docela pršet, tak uvidíme, jestli budeme pokračovat. Nebo jestli to někde ukončíme, uvidíme. Pokračujeme dál. Takže jo, jsi na konci tohle videa. Dotáčím to teda zpětně. Sice pár hodin, ale zpětně po tom, co jsme natočili poslední záběr, začalo hodně pršet. Takže jsem si řekl, že to bude dobrý ukončit. Natočíme někdy další video. Je za mnou teda jiný kolo, než který jsem měl. O tomhle tom kole si můžeme říct třeba příště, kdybyste chtěli. Takže dávejte lidi nějaký ohlasy. Budu strašně rád, když budete tohle video třeba komentovat, dát nějaký lajky. Cokoliv si strašně cením. Minulý video víc lidí reálně, než jsem čekal.
Takže jsem spokojený, klidně se podívejte na video předešlý. To video bylo takový hodně rychlý, bude ještě kratší než podle mě to předtím. A prostě počasí nám nesedí. Za mnou teďka projela nějaká silnička. Začíná zase extrémně pršet, takže já sedám na kolo, jedu domů. Pište klidně do komentářů, co bude jako další věc. A jo, vidíme se příště. Tak se měj. Čau.